Tohle je Clash of Date. Dnes tu máme jedinečného Jaru Olaha, kterému budeme dávat úkoly přes sluchátko a budeme se snažit překazit jeho rande se slečnami. Dej odběr a jdeme na to. Úkol. Mluv normálně s frérkou jako na normálním rande, ale pokaždý, co řekneš jakoukoliv větu, ať už krátkou nebo dlouhou, tak ji musíš přeložit do španělštiny a zopakovat ji. Oh. Ale úplně všechno, co yes. Když řekneš jedno slovo, máš jedno slovo španělsky. Takže deseti slovní větu vole dáš, protože se úplně. A ty umíš výborně španělsky. Kam jsi španěl jako svině. Komprende? Si senior? Můžeš si prostě vymýšlej si slova. No, tak já asi nedám úplně španělsky. Abyste říkal jenom komprende, co jdu. Čau, kos. Čau. Jsem hrozně moc rád, že jsi přišla na naše rande dneska. Tak jenom muchas de gracias. Já jenom ti chci říct, já napůl pocházím ze Španělska. Spáňa. A jenom jsem ti chtěl říct, že máš ty nejkrásnější oči. Děkuji. A to se řekne třeba a mrzí kváru, ty ve castare Mario. Tak to se to řekne. No. Já právě... Já to vždycky musím jakoby ti to přeložit, protože bych hrozně chtěla, abys se naučila taky španělsky, protože on to je fakt kepa. Já umím počítat španělsky. Jo? Uka. Uno, dos, tres, cuatro. A co jsi dal? A... Panč. Já to umím cigánsky docela i dobře. Yeah. Ale jakože víc co neumím. Právě já mám rád hrozně... Náhle vás začne zpívat Desperáda, okamžitě, hned, teď. Ajajajaj, mi corazón. Baby, bandolero, si mi corazón! Právě mám hrozně rád. Já právě mám rád Antonio Banderase. Víš? Me pintare Antonio Banderas. Mega mě baví, jak se vyjadřuješ, jakoby. Me pint de palabras. Jo? Jako jak vyjadřuju? Že mě baví tvoje názory, víš? Je takto. Jakože že jsem rád, že k tomu máš co říct vždycky. Le mucho de palabras. Já tomu nerozumím toho. Pojď, já ti to říkám v češtině, víš? Jako, jo, že to, co říkám... Jakože to překládám. Ano! Aha. Ty jsi za to přišla. Že jsem chytrá. Si, mama chytrá. Je si upřeně dívat do očí a hlaď u toho ten gauč úplně. Yes. Tak právě, že jsme Gracias de Alpar. To je bomba. Ale, já jsem ti říct, že jsem hrozně rád, že jsi sem dneska přijela z Liberce. Yeah. A teď to přeložím, to je mega jako zajímavý, protože tahle ta fráze je strašně těžká. No. Ale, me contare si biri, de bore far spira pora. Libere. Zaspívej jakýkoliv track od Děkyse, ale ve španělštině, třeba chci jenom další. Čokláro tero morno. Čokláro tero morno. Is mero de minares, is mero me de kirise, sin vidan baderas, i bandolero si mare. Znáš to? Neznám. Ne, to je od vás z Liberce. Z Liberce, jo. To je Děkysovou skladba. A to neumí španělsky. Ne? Ale já to dávám ve španělštině. Vej se pod gauč a dělej, že si dopravej, že ti chče volej z auta. To neleš, ty volej. Ale jenom počkej, hrozně něco tlačí. Mně přijde, jak kdyby mi tekl olej. Ty pičo, mi z toho vypadlo uho. A už to je dobře. Jo, mega, promiň, já jsem omohl. Jo, hele, A co jinak ráda děláš? Už jsi mě na to ptal. Já vím. Hele, a kolik ti je vlastně? Ale zkus se tepnout. Já si myslím, že 19. Kousíček. 20? No, dobře tak. To je. A co pracuješ za... No já ještě nepracuju. Promiň. Ještě nepracuju. Kebasa, ty nepracuješ? No comprende. Ty no comprende. I no comprende. Si. A co bys si ráda dělala jakože do budoucna? Co máš jakoby za sen? Your dream, neboli de casami a turtaria. Můj sen je nepracovat a zároveň vydělávat dobrý peníze. Mega! Hej, to je sen každýho. No právě, jako by to nebyl sen, že jo? To je sen každýho. De immortal de zbunda a bandolero za mi corazón! Jsem myslel, že mě chceš podělat. Ne, tohle rande byl mega vyvedený. Já ti za něj strašně děkuju. Jo. A
Jsem ráda, že děkuji. Promiň, já ještě musím. Me porque de si si chino de a it oh spinat huge amount of water really caliente. Děkuju moc. Byla jsi úžasná. Děkuju. Tak jako byl fajn samozřejmě. Jako bavil mě. Ale asi jako... Asi bych nešla na rande. To se omlouvám Jarovi, ale... Není úplně můj typ. Ty taky ne. Pojďte si gymáňou. Kámo, vezmeš si ten sír. Narveš si ho, kámo, takhle, aby byl jako vidět. A furt si ho, kámo, budeš tak celou ten rozhovor, to rande, si ho budeš tak žmoulat úplně. Třeba každý třetí slovo na ně musí šáhnout. Jo, žáno a jako prožmoulat ho. Počkej, pojďme to udělat tak, to není ale úplně sexuální hrašení, pojďme udělat, že uděláš fakt jenom toho. Jo, jenom jako, no, jako, jako kdyby tě, jako, jako že máš svědění, že máš to učení, už určitě v prutu. Jo, mega. Ať to není uchylný, ale spíš, že seš jako sedí na to. Ahoj, jsem rád, že jsi došla na rande se mnou. Čau. Čau. Váš si toho. Já si toho vážím. Ty krávo. Ježiš. Tak jak se máš? Dobře se mám, pohoda. Jsi to tady dobrá nálada. Baví tě to? No, tak to čekání na těch schodech. Pardon, ale poslat holky na schody. Co ti je? Já mě rozněs. Jo. Co je? Potřebuji se rád nebo? Ne, já jsem takhle to viděl. Ne, já právě... Řekni mi to, jestli je nějaký problém, já si to svěř se mi. No mi řekni. Ne. Já právě mám... Já si nemyslím, že je to problém úplně. Hele. No, tak možná vím. Jaké? Ne, nic, dobrá. Neřekl jsi mi to, tak nemusím o tom mluvit. Dobře. Jo. Ale nemáš u sebe náhodou masličku proti svědění? Nemáš. Teď se poškrábej a rane. Nemám. Nemám. Pohodě. Jo. V klidu, to tak... Mega dobře. Škrábí se víc o Katě. Děkuji za ty oči. Hele, jo. Sorry. To nejde přestat. Nevadí ti, že se tady tak trošku žmoulám klobouk, je to pohodě. V klidu, ej. Však jsem říkala, to chápu. Protože já už v těch teplácích je mi hrozný vedro. No a tak si je sundej. Já se hrozně omlouvám. Ale já jsem si v pohodě. Jo. Jenom je... Ale... se more pořádně chytil do té ruky a jen. Ty je úplně nenormální. Ale chtěl jsem říct... Ježiš, promiň. No! Takže jsi vyskočila radostně... Já se nebudu vůbec soustředit. Ale kam koukáš? A já tak... Ježiš, to nejde přehled, no pardon. Já se omlouvám. Proč mám, no? Nechceš se podívat zblízka, ne? No, radši ne. To je hrozný. Kámo, řekl, že za mladá si dělal dřevoruce a tahal velký klády. Za mladá? No. Já právě, když mi bylo třeba 20, 21. No. Promiň. Pohodě. Tak jsem dělal dřevoruce. Se mi už neumlouvil. Jo, nebudu. Jsem dělal dřevoruce a já jsem tahal velký klády, víš. Jo. Tak právě proto... Jsi se jednou nesl. Ne, to já jsem mám od narození, máma mi dala, když jsem se narodil. Jo. Ale, aby jsme přešli k tomu. Čemu? Co ty děláš za práci? Já jsem učitelka, vychovatelka a učila jsem i na slyšící děti. Jo, ty vlastně umíš tutu. Ty umíš, a ty umíš znakovou, vlastně znakovou řeč. Znakový jazyk, ale neumím... Jak se řekne, jak se řekne? Promiň, jo, sorry, promiň, já se obouvám. No. Hele, jak se řekne ve znakový řeči, co? Už se neškrábej, ty idiote. Idiot. Debil, to je debil. Tohle je debil. To je debil. To jsem ukázala předtím. Že to vypadá, jak kdyby se honila. No. To vypadá, jak kdyby se honila na hlavě. Co ti tam znamená? Protože ne, to nikdo, je to já sám, ale v Anglii je to dickhead, se tomu říká, a to je čurák na hlavě. No, tak to je taky čurák. Dobře. Ale pier penis je tak. Tak, ano, ano, krásně jsi to ukázal, hezky. No, přestaň už. Ty, přestaň. Jako, blbou, ne. Hele, ale, chci si tě zeptat, no. Jakože, a neškrábej se? Jako to tam je spíš nech toho, že jo, uděláš něco takový jako nech toho, že jo? No nemůžeš, jo. To je nemůžeš. Ne? Takhle, dyk. Jakože no, jasně. Debile, blbej, jo, idiota. Jo. Dyk. No, jasně.
Píča. No. Jak ve píča? Píča. Píča, anebo tak. A ještě se usměješ. Usměj se ještě. To je, víš co, to je Renault. To je písnička rychlá. To je Kalin. Hele. Kdyby jsi se nezasbala, tak mě to nebaví, aby ho odešla. Přesně. Já ti děkuju. Tak si žádný. A dobrý? Jak hodnotíš rande s Járou a co říkáš na jeho kládu? Rande s Járou bylo fajn. Kdybych se nesmála, tak asi odejdu brzo. Ale byla sranda, bavilo mě to. Mě jenom dělaj. No jasně. Buď a nebo je zvyklá, že s tím vždycky spí rovnou, že najednou tě spí. Ne, kámo, ona za sebe dělá úplně Brazer z královnu a pak si lehne jenom a dělá. jak když leštíš, kámo, delfíny v zajetí. Kouká jak dobrman, ne? Super úkol. Jelikož tady to je ta frérka, co dělala přemety. A jo, vlastně. Jo, to je ona, kámo. No. Tak se musíme domluvit, ale potřebujeme využít zároveň ten prostor, který je takhle malý, takže ty budeme se tomu hodně upravit. Mm-hmm. A my tam máme vzadu kytaru. A on neumí hrát. Takže uděláme scénu, že ty budeš na jedno koleno, dáš si kytaru a budeš zpívat tak nejvíc falešně, jak to jenom jde. Ale fakt moc falešně. A jí řekneš předtím, než začneš hrát, ty si jí můžeš poprosit a ona do toho určitě půjde. Jestli by mohla vždycky jít a udělat nějaký přemet přes to křeslo, vrátit se a zase půjde takhle dokola po tu dobu, co budeš hrát, že chceš prostě udělat těžký video. Yes, jako show prostě. Dělo. Ahoj! No, čau! Čau, konečně jsem se tady no, jasně. Mega. Hele, poslouchej. Poslouchám, tak jo. Jak se máš? Já jsem skvěle, co ty? Já výborně. Hele, já nevím, jestli víš, že dělám hudbu. No jasně, já mám, že vím. Dělám hudbu. No. Já bych se měl mega nápad. No, povídej. A já si myslím, že ty jsi úplně ten člověk, který... No tak jako mu. Já to mluvím, jaký máš energii. No tak to musí být. Hele, natočíme tady videoklip. No jasně, pojď. Jsi s tím ready? No jasný. A víš, co já chci? No, tak povídej. Jdeme na to hned teď. Já si vemu kytaru. No jasně, vem si. Takže, já si vemu kytaru. No jasně, vem si, třeba. A! No. Víš, co udělám? No, pojde. Tak víš jednou? No sedně si třeba lehni, já nevím. A dívej, počkej, já ti dám, budeš mít ty úkol taky, jen. One minute, že... okay. Kámo, dělej pohyby, všechno grimasy stejný, ale jenom dělej, že mluvíš. Je tady za mnou. Ale nemluv. No, pojde, tak co je? Taky umím takhle, víš, jako. Robi, ale. Já tě neslyším, víš co, jo, no, tak musíš nahlas. Jo. Sorry, já jsem vypl zvuk. No já jako slyšela, no, neslyšela, ale chápeš. Aby ty jsi tady, jak jsi dělala předtím ty přemety. No. Aby jsi tady za mnou. Pro vás přemet, co chceš. Cokoliv tady no, můžeš dát. No dobrý. A já tady budu hrát. Brnkat budu... jako na kytaru, jo. A střídej, no, musíš dělat aspoň 4 věci, prosím. No jasně, to? Úplně v klidu. Jdeme na to. Jo. Jdeme na to, baby, musíš jít za mě. No jasně, budu tam vidět, jo, nebo co, jako, dobře. Jo, dělej tím si jemety za mnou, jo, nezapomeň. No jasně, já už se připravuju, ne? Ej. Už jsi začala? No jasně, už začínám, tak dělej. Ne, to je normálně skalpanová. Everybody. Více ne, vždycky. Já zrychlím. Tak jo. Nobody see the one and my side. Lingin in the saddle. Yes, mega. Hele, já myslím, že super. Paráda, ne? Já myslím, že dělo. Zlato, tohle bylo nejlepší rád, co jsem ti zažil. Děkuju moc. Nemáš za co. Jsi úžasná. Takže posaď a my odcházíme. Tak jo. Takže zhodnotíš Jardovo rande, Jardovo parakotola, jeho zpěv? Jak bych to zhodnotila? Byl úžasný, parakotol skvělej. Jako gymnastka to můžu potvrdit, takže úplně paráda. Zhodnotila bych to 10 z 10, protože vynikající, nikdo neumí parakotol. To je dobrá. Jsou občas bídní, takže 10 z 10. Tak to je tankerka, kámo, takže tohle rande bude probíhat. Vojenský oblečení. Vojenský oblečení. Že ty vždycky zvedneš se z gauče, kámo, oběhneš ho zezadu.
a budeš dělat, že jsi v zákupu a střílet po ní. Ale občas třeba, kámo, je hodíš granát. Tak víš, jako. A musíš udělat, co i to i vybouchne, víš? Jo. Překreš a tak. Takhle. Za mě spíš by si měl udělat to, že budeš celý rande jakoby v kámo, to nejde. Jde to. Verdu. Bav se s ní úplně normálně, jak kdyby nic, ale non-stop střílej, rozdílej se, opětuj palbu a tak dále. Pokud jste dokoukali video až sem, tak dej odběr a komentář pro algoritmus. Díky moc. Ahoj. Čau. Ty pičo. Já se hrozně omlouvám, ale víš... Co pak? Já jenom... Ty krafo, hele, prostě... Popři se o ten gauč, dělej, pořádně. Jsi posral, jak se máš? Ne, to je granát, jestli o tom nevíš. Počkej. Hele, co jinak? Jak se máš? Ale mám se dobře. Jseš mega... Jestli máš jakoby pocit, že budeš střílet, tak nebudeš střílet. No. Nemáš náboje. Počkej, kurva. Kámo, co jsi zdal? Já nic, počkej. Tamhle jsou za toho dva. Počkej. Hele, mám jenom chvilečku. Poslouchej. Jenom jsem ti chtěl říct, že mega... Ty kámo. Já tě furt vidím. Já se omlouvám. Já se neschovávám tobě, víš? Jo, chápu, ty imaginární kámoši po těch houbičkách tady jsou. Se omlouvám. Ale letí granát do píčinek, uteč! No pojď! Ne, ty vole, dobře! Musíš za gauč, jdi za gauč, dělej! Jdi za gauč! Jdi za gauč! Dělej! Ne, střílej! Hej, tohle je nejlepší rande, co jsem kdy zažil. Jaro, zasekla se ti zbraň, ať ti hodí tvojí. Hej, hoď mi svojí zbraň, mě se zasekla moje. Dělej. Jaký kozy? Zbraň. Jo, hoď mi. Dělej, já ti hodí tu zbraň, rychle, že tam má zbraň. Ty pičo. Hej, tak daj to smradlavej. Dobrý. Jaro. Já už nemůžu. Dobrý, proláze. Jsi mrtvá už dávno. Achtungami! Achtung! Já už nechci jít do prdele. Já už nemůžu! Jak hodnotíš rande s Járou a myslíš, že jsi vyhrála váš souboj? Myslím si, že každopádně. A nevím úplně, jestli bych chtěla každý den válčit doma. No ale zase jako je to sranda, je to lepší, než se nudit, že jo? Zaválčila by si s Járou v posteli? Já si myslím, že by spíš on válčil se mnou. Máš výzvu, Járu. Celkově hodnotíš rande, šla by si znova? Jo, ale na paintball třeba. Tyjo. Mega. A pinches by jsem tě rozmrdal. Takže, máme další holku, úkol má šestnej. Musí se, další kelímek. Kelímek jakoby do trika. Musíš ní dát soutěž a co nejvíc krátce trefit. Ať si to dá do výstřihu a hezky se zahraj na basketbalistu. Tak šum Jordan. Čau baby. Jak se máš? Dobrý, a ty? To skvělý. Hele, Počkej, já tě zastavím. My jdeme na rande a ty tady máš tou, jo, rulečku o toaleťáku. Jo, protože to já bych ti řekl, co to je, ale to je jedno. Hele, poslouchej. Poslouchám. Mám pro nás special rande. Pojď na to. A. Chceš? Na pavu. Ne. Zahrajeme si hru. No tak pojď. Já tady mám kelímky. Jo. Ten kelímek si dáš ty k sobě. Bylo by super, kdyby si to dala sem. A já se tam budu trefovat za každou správnou odpověď. Je to v pohodě? OK. Já budu dávat tobě. Tak udej pojď. Si blásky na stranu. Tak. Je mi 32 nebo 35? Je ti 32. Je mi 32. Já vím. Ty vole. Počkej, tak víš, co uděláme? Já dám sem... Kam no? Počkej, já budu házet teda, počkej. Tak na to. Promiň. Dobrý. Ty vole, no ale tohle bude těžký. No nic, 1-0 pro mě. Dál. Takže. Hele, a já teď vím, dívej jo. Když odpovíš ano, tak já hážu znova. A můžeš mi to stížit, že můžeš se hejbat. Takže, ty brýle jsou dioptrické? Ano, ne. Ano!
Ty už jsi se na to ptal. Jo, proto to bylo to, to vím. Tak. A musíš s nima jako hejbat. Počkej. Ne, to si já... Tak to je jasný, ne? Já myslím, že s nima budeš jenom třást jako s tím. Tak se trefila třeba. Ty je to 2-0 pro tebe. Hele! Hrám do pěti, pak jdu, jo. Pak jdeš? Kam jdeš? Hele, dobrý. Takže. Hele! Máš piercingy v bradavkách, ano nebo ne? Neřekni. Ano. Dobře, ale počkej. Yeah! Dobře. Mám poslední. Takže. Co jste se ještě zeptali? Chtěla bys mi dát posunout tvář? Ne. Dobře. Hej, to bylo to super, děkuji. To byla rychlovka. Jo, já ti to... Jak hodnotíš rande s Jardou? Šla bys s ním znovu na rande? Rande bylo fajn, byla to prdel, ale asi ne. Proč bys s ním už nešla na rande? Jo, děláš, že jsem chvěděl. Asi hledám něco jiného, než je na srandu. OK, dobře, dík. Máme pro tebe další úkol. Tohle rande musí být tvoje nejrychlejší rande. Takže si zaže. Ale nejenom, že jakoby přijdeš, řekneš čau, ahoj a jdeš do hajzlu. Ale fakt se zeptat na věci prostě. Jo, opravdu to musí mít nějakou náplň. Jenom ta náplň musí trvat dohromady maximálně 3 minuty. Takže ahoj, hele, já dneska nemám vůbec moc času, takže já bych se ti chtěl jenom zeptat, jak se máš? Dobře. Užíváš si to? Já bedělo. Já jenom bych se ti chtěl říct. Zrychli. Já bych ti jenom chtěl říct, že ti to strašně moc sluší, ta růžová ti hrozně přistane a myslím si, že to je tvoje barva. Baví tě růžová? Jo. Máš černý boty, proč nemáš růžový? Ať neodpovídá, nesmí odpovědět, nesmí nic říct, musí mluvit jenom ty. Protože já si myslím, že kdyby byly růžový ty boty, tak už je moc růžový, je to tak? Já myslím, že jo. Hele, tohle je tvoje přírodní barva, viď? Krásná, musím říct. A co máš za zájmy? Máš nějaký zájmy? Stříhání. A jakože stříháš tady? Takže to máš ráda. A jaký filmy máš ráda třeba? Komedie. Já mám mega rád úplně komedie, co dělá. Fakt, že jo, ale musím říct, že jakože za mě se úplně dělo. Stříháč, máš ráda komedie, máš ráda růžovou, bomba. Jaký typ? Jaký máš typ? A pověz, že ty. Jaký se ti líbí jako frajeři? Tipný. Jako já? Ne. Moc ne. Hele, je to v klidu, vůbec to nevadí. Hele, dobrý, tak jo, tak si mě hezky, já jsem se s tebou užil a doufám, že ty se mnou taky. Ahoj. Ty se krásně, čau. Chuda. Na tohle rande říkám, že bylo takový zvláštní. No, protože mě nepustilo ke slovu. A my když tě tady pustíme ke slovu, co bys chtěla mu vzkázat? Taky no, jak se ale tak zachovat? Aby lidi víc pouštěl ke slovu. Takže, já bych ti jenom chtěl říct, že v životě by si nezasloužila takový blbce, jako jsem já. Samozřejmě je to braný jakože vtip, takže jsem vůbec nezlob a vůbec jsme to tak nemysleli. Jsi nádherná, krásná ženská, která vůbec tady nemá co dělat. Takže, si máš najít úplně nejlepšího chlapa na světě, já nevím tady. Je to tak? Je to tak. Tak děkuju, že jsi přišla, jsi skvělá, díky moc. Děkuju taky. Děkuju. Máme tam další dámu, takže tvůj úkol bude stává se tebe malíř. Musíš ji nakreslit, ale... Jako Jack Dawson v Titanicu. Poprosí, ať ti trošku i pozve. Jo, ať ti pozve. A u toho dělej fakt top rande. Udělej tam top rande. Ale fakt ať pozve. Yes. A zeptej se, jestli si koně nechce sundat jako aspoň tu halenku, nebo co to má na sobě. Že Ross taky byla... A ideální i boty. A řekni, že nechceš, aby potopila vaše rande. Jako se potopil Titanic. Ahoj. Ahoj. Čau. Až by to... Mega dobrý. Hele. Ano. Čau, baby. Ahoj, kotě. Jak se máš? Já jsem vám skvěle. Já taky. Prohrál mi si vlasy. Už mi koukáš na prsa. Já jsem se nedíval na prsa. Ahoj, kecáš. Promiň, on kašel. Tak si ten tvůj inhalátor, ať se. Já si říkám, protože z toho výstřihu to nejde jinak, počkej. nevím. Mě mega nevím. Přijdeš hrozně podobná Rose z Titanicu. Fakt, jiná. Mega. Není blondýna, co blázníš, to byla... Tak já viděla ten Titanic, jenom jak je to 30 vteřin, víš, jak to je na YouTube nakreslený, jak to nabourá konec. Baby. Jo, to je ono, to je ono.
Vůbec, ale jako můžeš si poznat. To vůbec nebyla blondýna. Ale právě mě taky říkají, že vypadám trošku jak Leonardo DiCaprio. Řekni, že byla zrská, ale že hlavně ti připomíná tu krásu. Až. To jsi neřekl. Ne, ona byla, jako ne, ne, na rovinu, ona byla zrská. Ale ona mi hrozně připomíná, jakože ty mi připomínáš jí tou krásou, jako by takovou to naturální. Myslíš, že bys tě mohl namalovat? Ne, já bych mega malovat. Jo, no tak můžu. Ale víš, co bys potřeboval? Rose udělala takový to, víš, pamatuješ si to? Dáš jenom nohy tamhle nahoru? Tak počkej. Viděla jsi Titanic? No neviděla. Neviděla. No já viděla ten zkrácený za 30 vteřin, že jo? Jo, dej tam tu druhou. Takhle, jo. Yes, a takhle, a tak, ne, ona měla takhle. Yes, takhle jsi mega dobrá. Možná to 30 vteřin. Ty vole, počkej. Sedni si tamhle na tu stranu. Víc. Baby, stop. Taky si zdobni a sedni si na ten operátku. Ne, baby, vím, co chci. To víš, že vím, co chci. A sundej si tu halenku. Jakou, to je svetřík. Tak svetřík, sorry. Tak moment. Yes, hoď to kam chceš, yes. A sedni si na ten. A také se natoč tam, na druhou, tak. A teď konci dej takhle jako jenom to, yes! Tak takhle si a mega. A teďka jí kresli a non-stop si prohrávávej vlasy a volizují si rty. Koukat, Jaro. Počkej, baby, mám na to kolik? Jsi říkala 30 sekund? 30 sekund. A nemusíš to držet furt, počkej. No tak jsi říkal, že jo? Aby jsi jo, věděl, drž to. Víš, aby jsi to pamatoval. Počkej. Jakže... Počkej, dej to tam. Začni dělat ten zvuk jako... 10. Ještě ne, ještě mi dej chvilku. Už to mám zachycený. 20. Ty krávo, já mám... Dělej tuleně v zajišti. Počkej, já už zachycuju tu krásu, počkej. Co jsi vypršel, ne, zlato, počkej. To dáme. Tyba, ty jsi mega hezká. Ty mi připomínáš úplně delfína v záři. Nádherný, počkej. Dobrý, máš to? Počkej, ještě takhle ještě, tu ruku. Jo, počkej. Počkej, yes, počkej ty nohy. Tam máš rozparek, viď? Počkej. Jo. Dobrý, máš to? To je srdce oceánu? Skoro. Jo. Hledám. Kámo, mega. Čuchni si k tý kytce a řekni, že to krásně voní. Můžeš si čuchnout tý kytce? Můžeš. No! Počkej, já to chci ještě domalovat. Jestli to bude hnusný. Hele. Asi musím do fitka. Musím na plastiky. A jak hodnotíš rande? Rande. To vypadá jak strom, ty vole. Hodnotím, že je trošku stydlivý. Vtipnej, ale... Co stydlivý? Jsi stydlivý. Zpěv. No tak to miluju. Pokud tě video bavilo, dej tady odběr se zvonečkem a zároveň na mém Hero najdeš bonusovou verzi a navíc celý nesestříhaný video. Běž na herohero.co/originál, kde všechno najdeš. Díky moc. Zároveň pokud bys chtěl tu našich videí, tak napiš na Instagram Práža Production, odkaz máš v popisku pod videem a napiš tam, proč bychom do videa měli vzít právě tebe.